Dneska tedy začneme prorokem Noem. Poprosím, aby všichni tady vytasili své korány, své duchovní meče. A podobně jako v předchozí lekci u Adama, budeme porovnávat, jakým způsobem se vyvíjela Mohamedova teologie. Budeme to tudíž brát jinak, než jak je to sepsáno tady. Tady v tom rejstříku je to seřazeno postupně, jo, podle čísel. Tak jak je to tady v tom anglickém, vlastně no, v tom arabském vydání. My to budeme číst v jiném pořadí. V tom, jak velice pravděpodobně to Mohamed nadiktoval původně. To nám umožní, abychom opět mohli zkoumat, jakým způsobem Mohamed začal používat Noého předobraz a jak se tato teologie postupem času měnila podle toho, co on sám zrovna zažíval a podle toho, co on sám zrovna potřeboval. Víme tedy, že jsou čtyři období základní. Pamatujeme si, která? Oni to jsou tři plus jedna období v podstatě. První mekánské, to je, když on je ještě prorokem, většinou ještě částečně tajně. Druhé mekánské, kdy on už vystupuje zcela otevřeně a získává první žáky veřejně. A třetí mekánské, kdy narůstá v podstatě celý ten konflikt a oni musí utéct. No a pak přichází poslední období, to je to čtvrté období, které nazýváme medínské období, a to je, kdy on už byl tedy tím teokratickým vladařem, když to tak řekneme. Z každého období máme nějakou suru a nějaký záznam o proroku Noem. Z toho prvního období máme pouze jeden jediný záznam a nacházíme ho v suře 53, takže poprosím najít suru 53 a je to verš také 53. Tak, listovat v anglickém, výborně. Tak, já to najdu zase tady na internetu a ti, kdo mají tištěný, tak ti to budou mít nejtěžší. Pamatujete si, jak hledat v Koránu? Musíte to najít vzadu v rejstříku, v seznamu a podle toho to najít zpětně. A suru 53 už jsme brali, jestli si ji pamatujete. Je to ta známá sura luciferská s názvem Hvězda, ve které dříve byly satanské verše, pamatujete? Jo? Tak to je ona. Přečteme si, co v tomto prvním mekánském období... Tak, ona to trvá... 53. Tak je ona, to je ta hvězda. Už máme asi to... Ano, ano, hvězdu už jsme brali. 153. Tak, našla jste taky, sestřičko? Suru. Tak, bude to verš 53, ale my to přečteme i s nějakým začátkem předtím. Asi začneme přibližně verš 50. No, já zkusím najít. Čekejte, jaký verš to je tady v tom českém vydání. Ano, verš 51/50. Že on dávným Adamům zahynul dál. Že on dávným Ádovcům zahynul Ádovcům, dál. Jo, ano. To byly vůdcové, ne? Ne, to byl velice specifický kmen, doslova národ, a my o něm budeme se učit příští týden. Zahynul dal Chytramu dovcům a žádného nenechal. Ano. A všední lidu Noémovu neptolit velmi nespravedlivý, prospolný byl a také vyvrácené město zahubil a pokrylo je to, co je pokrylo. Tak, tady máme takové klasické popisy Mohamedovo slovníku a pokrylo je to, co je pokrylo. Jo? Opět nevíme zase, co tím myšleno v komentáři. Tak mohlo by to být popel, mohlo by to být cokoliv. Zkusíme, když tak poprosím sestřičku, jestli se podívá vzadu do komentářů, jestli to zvládne najít. Já zatím budu povídat. Tady Mohamed říká poprvé, ještě v mekánském období, zmínku o čtyřech různých národech nebo situacích, kdy došlo k božímu trestu. Ano. Sura 53. A byl to verš, čteme verš 50 až 54 přibližně. Tak. První národ, který tam on zmiňuje, jsou Ádovci.
My je neznáme z biblického prostředí, budeme je brát příště, ale pro tamní a tehdejší Araby byli známí. Byl to národ, který byl spojován s prorokem Hudem a proto na ně v podstatě Mohamed navazuje. Všimněte si, že on nenavazuje na Adama. Ani ještě na Abrahama. Protože to byly vzpomínky, které byly, řekněme, příliš zapomenuté. Bylo to něco, co v tehdejší obci, když on začal kázat, ještě nemohl vůbec používat. On nemohl říct, a vzpomeňte si na Adama, protože nikdo neznal skoro Adama, jo, z těch lidí. Ale Ádovce znali z legend, příběhů, arabské mytologie. Jako druhý národ máme Thamudovce. Opět, arabský národ, vyhynulý národ, arabský prorok, který proti ním kázel a tak dál a tak dál. Takže naprosto stejná situace. Třetí, kdo je zmíněn, už je Noé. Biblická postava. Tady vidíme, jak do toho arabského prostředí Mohamed začal zapracovávat v podstatě biblické postavy. On tady o něm říká, a před ním lidu Noémovu, neb to byl lid velmi nespravedlivý a vzpurný byl. Z té datace tedy víme, že ještě před těmito národy byl lid Noémův. Jo, že to byla v podstatě ještě první ozvěna. No a poté tady ještě mluví o vyvráceném městu, opět nemůžeme si být jisti, co to znamená, komentátoři se různě liší a budeme to brát v těch dalších budoucích hodinách. Takže poprvé, když se zmiňuje o Noém, tak pouze mluví o lidu Noému. Není tam zmínka ani o Arše, ani o potopě, ani nic takového. Jenom o tom, že tam byl lid a že byl vzpůrný a nespravedlivý. Tak, podíváme se na druhou ukázku. Ta už se týká takzvaného druhého mekánského období. To je období, ve kterém Mohamed velice silně začal propracovávat teologii proroků. A podíváme se... 54. Tak, výborně, děkuji. 54. Je to sura 54 a verš. Hned to najdu. Verš 9 až 14 by to měl být. Zkusme. Tak. Opět to bude chvilka hledání. Tady na internetu jsou to tedy verše 9 až 14. V tištěném by to mělo být přibližně podobný. Máme. Sůru 54. Sestřička ještě listuje. Tak ano, je to Sůra Měsíc. Opět, my jsme minule se zmiňovali, že velice častý byly názvy zvířat, usur, jo, nebo takovýhle věci. Před chvílí jsme měli Sůru Hvězda, teď máme Měsíc. Zjistíme, že tady je ještě Sůra Slunce někde. Takže i nebeské objekty byly velice častým objektem v podstatě nejenom úcty těch pohanských Arabů, ale také v podstatě pozdějších islámských Arabů a názvů těch jednotlivých sur. Tak, a já to tady přečtu nahlas. Mluví se tady nejdřív o nevěřících, pokud se podíváte třeba na druhý verš. Když nevěřící znamení vidí, odvracejí se a říkají kouzlo ustavičné a tak dál a tak dál. A najednou na to, tedy na tu pasáž o nevěřících, kteří samozřejmě mají být hlavně nevěřící v Mohamedově době, se navazuje nebo napojuje příběh Noémův. A již před nimi lid Noémův znamení za výmysl pokládal a našeho služebníka za lháře prohlásil. I řekli oni, blázen, a on byl jimi odstrašen. Pána svého vzýval a řekl mu, pomoz mi, jsem přemožen. A brány nebeské jsme otevřeli pro vodu tekoucí proudem a ze země vytrysknout jsme dali pramenům, až setkali se oba proudy dle rozkazu, jenž byl již předurčen. A naložili jsme Noého na loď postavenou z prken a palmových vláken, aby plula pod naším zrakem v odměnu tomu, jenž byl tak odvržen. Tak. A ponechali jsme ji jako znamení, což není nikoho, kdo by připomněl si to nyní. A jaký byl můj trest a mé varování. Jo. Tudle ta pasáž, tu poslední, kterou jsem čet, to a ponechali jsme ji jako znamení a není tady nikdo, kdo by si to připomínal. A podívejte se, jaký byl můj trest a mé varování. To je takový
stereotypní výkřik, který v této suře uvidíme několikrát, i v těch dalších. Je to něco, čím se v podstatě zakončuje každý z těch příběhů. Po každé se líčí nespravedlivý lid, prorok, který byl haněn, lidé, kteří se mu vysmívali, boží trest, a na konci Bůh řekne, a podívejte se, co byla moje v podstatě odplata, a což není nikdo, kdo by si to připomněl, a podívejte se na to. Jo? To se tady vždycky takhle opakuje. Zkusme se teďka podívat na, na ty verše a vybádat z toho něco, jaké jsou tam paralely vůči Mohamedovi. Jo, příklad, já použiju třeba první verš. A již před ním Noémův lid za výmysl jeho znamení pokládal. Jo, tak to samozřejmě jasně naráží na to, že to se stávalo Mohamedovi v té době. Našeho služebníka za lháře prohlásil, opět, stalo se to Mohamedovi, prohlásil jeho za lháře a řekli mu, že je blázen. A on byl jimi odstrašen. Jo. Tady vidíme důležitou část, ať už to psal Mohamed, nebo ať už mu to bylo zjeveno, nacházíme tady v podstatě takové podsunuté informace o tom, že Mohamed na nějakou dobu skutečně byl odstrašen tím, co oni říkali. Jo. Byl zahanben výsměchem, měl strach z výhružek a celkově cítil nechuť vůči tomu svému povolání, které má. Jakousi depresi. Jo. Tak, ale co udělal Noé v odpověď na to? Říká další verš. Pána svého vzýval, tak, pomoz mi, jsem přemožen, přesně tak. No a co udělal Bůh v odpověď na tuto modlitbu? Pomohl mu. Pomohl mu, přesně tak, a jakým způsobem? Tak, přesně. A ze země vytrysknout jsme dali kamenu, až stekali se oba rozkazu, tak. Takže máme brány nebeské, které se otevřely pro vody tekoucí proudem a potom zemi, která dala vytrysknout pramenům. Pamatujete si, jak je to popsané v Bibli? Tam jenom to šelo. No. Ze země nic netryskalo, pokud si pamatuju. No, jak to tady bylo? Pamatujete si? 40 dní a nocí. No. Ono to je trošku chyták, protože když se podíváme do Bible, tak zjistíme, že je tady několik různých popisů. Biblický popis Noého potopy je v podstatě výsledkem nějaké redakční práce. Někdo, kdo měl několik různých příběhů o Noého potopě, dvě nebo tři minimálně různé verze, je dal dohromady. Proto i v tom samotném textu vidíme několik různých verzí. Já to najdu tedy. Začíná celý příběh přibližně v 6. kapitole na začátku. A pokračuje přes 7. až k 8., kdy přichází tedy nový začátek. Tak. Ten způsob, jaký můžete zjistit, že tam jsou různé verze, které si odporují, je v tom, že jsou tam repetice. Něco, co se neustále opakuje. Jo. Tady to v podstatě vidíte. Nejdřív. V 5. verši je jedna pasáž. I viděl Hospodin, jak se na zemi rozmnožila zlovůle člověka a že každý výtvor jeho srdce, výtvor jeho, myslí i srdce je v každé chvíli jen zlý. I litoval, že učinil člověka a tak dále a tak dále. Pak v 11. verši zase vidíme. Země však byla před Bohem zkažená a plná násilí. A hned v dalším verši máme zase další repetici. Bůh pohleděl na zemi, zase jako kdyby to už neudělal dvakrát. A hle, byla celá zkažená, protože všechno tvorstvo pokazilo na zemi svou cestu. Jo. A zase tady znovu Bůh říká, i rozhodnu se skoncovat s tím, to stejně, co říká předtím. Vy jste tady v podstatě zmínil, že pršelo 40 dní. Jo. To je tady jedna z těch verzí. Já ji zkusím teďka tady konkrétně najít. Protože tam je napsáno, že tedy, tak počkejte, nad zemí se strhl liavec a trval 40 dní a 40 nocí. Jo. Ale když se podíváme o kus dál, tak zjistíme, že tam jsou ještě jakoby jiné verze. Jo? Tady zase 17. verš to opakuje. Potopa na zemi trvala 40 dní. Jo? A tak dál. Tak, ale když se podíváme,
Na třetí verš v 8. kapitole, tak hned zjistíme, když přešlo 150 dnů, začaly vody ze země ustupovat. Jo. A teprve potom tady je napsáno, že 40 dní Noe čekal vůbec, jestli ještě vypustit tu holubici. Jo, takže tady vidíme prostě všechny možný různý popisy toho. Každopádně, k těm vodám. Odkud vody přišly? Není pravda, že by jenom pršelo. Máme tady ještě někde Bibli? Ne, já jsem ji nepřinesl odvedle. To nevadí. V Bibli je ten popis trošku složitější. Jestli si pamatujete, při stvoření světa se vypráví o tom, že jsou vody nahoře a vody dole. Ono to má různé významy, záleží, jestli to bereme kosmicky, že to jsou teda jako ty vody mimo naši atmosféru, neboli ten vesmír, nebo jestli bereme, že vody nahoře jsou obloha, vody dole jsou tedy oceán a tak dál. Každopádně v popisu biblickém se píše, zkusím to najít zase, jestli najdeme přesný verš. Je tady napsáno něco ve stylu, že Bůh otevřel vody nahoře i prameny, které jsou dole. Jo. Když to zkoumají různí lidé, tak většinou tvrdí, většina tedy biblistů, kteří věří tedy v realitu toho příběhu, tvrdí, že se otevřely nějaké proudy nebo prameny na dně oceánu. A ty se tedy zvedly, jo? Že pravděpodobně to bylo na dně oceánu, než na samotné zemi. V Koránu je tedy jenom ta země. Tak, já teďka zkusím, jestli to tady někde najdou, ale... Jinak, když se podíváte to, že jsou tam dvě rozdílné verze, můžete zjistit i podle toho, že je tam rozdílný popis toho, kolik zvířat má Bůh vzít. Jo? Já to přečtu, protože my se s tím setkáme i v Koránu. Hle, uvedu potopu na zemi a zahladí mi spod nebe všechno tvorstvo. Tak, ze všeho, co je živé, všeho tvorstva uvedeš po páru do archy, aby s tebou zůstali naživu. Samec a samice to budou. Jo? A opět z rozmanitého ptactva, i zvířat, i ze všech zeměplazů, z každého po páru vejdou k tobě, aby se zachovali při životě. Ale v tom druhém popisu, který psal už jiný spisovatel, nalezeme trošku něco jiného. Ze všech zvířat čistých vezmeš sebou po sedmi párech, samice se samicí, ale zvířat, která jsou nečistá, jen po páru, samce se samicí. Také z nebeského ptactva po sedmi párech, samce i samice, aby zůstalo naživu potomstvo po celé dny. Neboť již za sedm dní sešlo na zemi déšť, který potrvá 40 dní a 40 nocí. Smetu z povrchu země vše, co jsem udělal. Takže v jedné verzi máme tedy pouze jeden pár a v druhé už se najednou zvířata rozdělují na čistá a nečistá. Tak, velice dobře, velice dobrá otázka. Tady to samozřejmě popsané není. Není. Tak. Čistá jsou ty, co běhají venku. Ty, co máte doma, ty jsou nečistá. To přímo ne. Ono to vychází, ví někdo, kde je napsáno, která zvířata jsou nečistá a která jsou čistá v Bibli? Je to samozřejmě v Levitiku. Jo, je to typicky lévitské neboli kněžské pravidlo. Pochází to tady z období, které v Bibli je popisováno jako období Mojžíšovo, kdy údajně Mojžíš řekl, tuhle ty zvířata jsou čistá a tuta jsou nečistá, ty nečistá nesmíte jíst. A jsou tam vypsaný a jsou tam napsaný, jestli mají rozdělený kopita, jestli přežvikujou a jestli mají tuto nebo tamto. A podle toho se prostě přesně specificky rozdělou. Je téměř jisté, že ani Mojžíš to neřekl. A pravděpodobně i Mojžíšovi to bylo vloženo do úst, protože se to dělo, řekněme, 700 let později, kdy lévičtí kněží rozdělovali zvířata a nějakým způsobem s nimi manipulovali, protože měli samozřejmě z těch opětí vlastní výnosy, že jo? Protože každý, kdo jim obětoval, tak oni z toho měli masíčko. Oni to tedy dali do úst Mojžíšovi a poté bez jakéhokoliv vysvětlení to dali do úst i Noému. Jo, ačkoliv v té době samozřejmě nic takového ještě neexistovalo. Tak. Tak, tady už. Bůh způsobuje katastrofu. Byly ucpány prameny, propastné tůně i nebeské propusti a byl zadržen liavit z nebe. Tak, to je vlastně, když to ukončil.
Tak tady. V 6. roce života Noého, 17. den 2. měsíce, se provalily všechny prameny obrovské propastné tůně. Jo, to je ta tůň, ta spodní. A nebeské propusti se otevřely. Nad zemí se strhl liavec. Takže tady máme v podstatě ten popis opět. Ze zhora i ze zdola. Ono to má samozřejmě tu symboliku. Vždycky všechno, co má být božské, tak musí přicházet z obou stran. Když to zkoumají, řekněme, lidi třeba z univerzit, tak se snaží to připodobnit k mezopotámským konceptům. A snaží se ukázat, že spousta starověkých národů věřili, že v podstatě žijeme v takové bublině, která má nahoře dírky, kterýma prší, jo, ta voda, která je všude okolo, a dole je v podstatě něco jako špunt, který udržuje tu vodu, aby se moc nezvedala. Jo, a v podstatě vždycky se to trošku navýší, když třeba přijde příliv, jo, a pak se to zase sníží. Takže oni v podstatě věřili, že při této potopě se stalo to, že se ta skoro celá bublina naplnila. Jo, teprve poté opět se vyprázdnila. To je takový klasický koncept, který nacházíme ve starověkých náboženstvích, protože víte, že možná ve starověké Mezopotámii na počátku, víme, co bylo na počátku v Mezopotámii, slaná voda a sladká voda. Nic jiného. Bůh slané vody a bohyně sladké vody. Přičemž ta bohyně, to je ta zlá Tiamat, ta dračice, ta, která se později v biblickém mýtu přeměnila v Leviatana, přesně tak, biblickou příšeru. Tak, kterou tedy Bůh podle žalmů a podle některých dalších knih musel zničit. Vody celkově jsou vždycky symbolem skázy, jo, zániku a chaosu. Porovnáme si to tedy s Koránem, hlavně v případě těch zvířat. Já tedy nevím přesně, kdy na ně ještě narazíme, ale myslím si, že to bude za chvilinku. Protože samozřejmě i Mohamed se zajímal o to, jaká zvířata a podobně se tam dostala. Víme, jestli v islámu existuje něco jako čistá a nečistá zvířata? Určitě. No, ale jakým způsobem? Zkuste si tipnout. Jaké zvíře nebo zvířata jsou nečistá v islámu? Je jich teda o hodně míň než v tom lévickém zákonu. Prasa. Určitě prase. Tak prase je nečisté. Byl to hospodářský zrovna čistý? No, to přímo ne. Je to v podstatě opravdu jenom prase. Ačkoliv Mohamed k tomu poté přidal spoustu různých výjimek toho, co se třeba nesmí jíst, například nesmí se jíst maso domácího osla, jo, nebo nějaký takovýhle podobný zvířata. Ale jinak všechna zvířata jsou čistá. A podle Mohameda, a najdeme to několikrát v Koránu, si tyhle ty přebyteční příkazy, všechno kromě vepřovýho, vymysleli Židé. On v podstatě tvrdí, že si to vymysleli, protože chtěli klást břemena teda na ramena obyčejných lidí. Tady je napsaný, že postavil loď z prken a palmových vláken. Jo, pamatujeme si, jak je to v Bibli? Z jakého dřeva? Udělej si archu z goferového dřeva. Jo, píše v Bibli. Připomínají vám něco ty palmový vlákna? Proč tady Mohamed opět používá palmový vlákna, kdy jsme je už slyšeli? Jedna súra se jmenuje palmová vlákna. A ta súra má ještě alternativní název. Zhyňte. Pamatujete si? Zhyňte, obě ruce, Abu Lahaba. Jo? To je ta výhružná súra, kterou napsal veliteli v podstatě toho rodu, Abu Lahabovi, a on vyhrožuje, že na palmových vláknech bude vyseta jeho žena. Jestli si pamatujete, protože ona sbírá dříví s tím palmovým vláknem. Tady opět vidíme, že je velice nepravděpodobné, že bychom se někdy dozvěděli, z jakého dřeva byla Noémova archa. Jo. Je to typický produkt kulturního prostředí, ve kterém nějaké spisy vznikly. Kdybychom to psali dneska v České republice, tak řekneme třeba, že to bude z lípy. Jo, tady by to Bůh přikázal z lípy. Protože je to prostě nějaký národní symbol třeba. A zase jinde by to udělal z dubu, jo, a tak dále, a tak dále. Takže to jsou všechny informace, které v podstatě můžeme zapomenout. Koukneme se na další súru. 37. Súra 37. Tak. A verš 73 až 77. Tady.
tady, tady jak čtu, tady with planks and nails, jakoby. Aha, z prken a dřevíku. Ale tady žádný název dřeva. Aha, aha, to je zajímavý. Já se podívám teda do komentáře, zatím, jestli než to najdou. Co to bylo za sůdo předtím? To 54. 54. Tak, to je dobrá poznámka, kontrolovat určitě v té angličtině. Dusur je tady napsáno, že jsou vlákna, nikoliv hřebíky, jak je někdy překládáno. Staré lodi na Rudém moři byly stavěny bez hřebíků. Mm. Naproti tomu vlákna byla používána na vyplnění mezer mezi prkny. No, to je zajímavé docela. Tak, pan Herbek to zase osvětlil. Špatně přeložený špatně do angličtiny. Tak. Ono to bude asi z toho tradičního. Jo? Já si myslím, že možná oni to překládají hodně tak, jak se to chápáno v tom arabském kontextu vlastně. Glance and nails. Jo, jo, přesně. Laky a hřebíky. Jo, což je docela zajímavý. Tak, našli jsme. To byla sůra teďka, 37. Tak. Stojící v řadách. Víte, na co se vztahuje ten název stojící v řadách? Na co odkazuje? Armáda. Armáda by to mohla být, ale je to eschatologie, stojící v řadách. Až budeme vzkříšeni, budeme povoláni, budeme stát v řadách a všichni si vyposlechneme v podstatě ten rozsudek náš. Tak a začíná to tady tedy na internetu ve verši 75, nevím, jak to máte vy. O pomoc nás kdysi Noé zavolal a jak výtečně prosby splňujeme. A před pohromou nesmírnou jsme jej i s rodinou jeho zachránili. A učinili jsme jeho potomky jedinými, kdo přežili. A u posledních jsme mu požehnali, mír budiš s Noem mezi vším lidstvem. Tak to odměňujeme dobro konající, vždyť on byl náš služebník věřící. A potom jsme všechny ostatní utopili. Tak. Tenhle ten verš 82, máte to někde nalistovaný v tom? Není tam náhodou na jiném místě? Ne. Ne, je tam taky? 73 to začíná. Aha. Končí to 81. No, tak. Můžu si to počítat jenom? Tak. Tak, tady, takhle jsem si to myslel, jo. Tady v podstatě, když se podíváte, mně to přišlo totiž, že tady je přeskočený verš, jo. Když se na to podíváte, na tu logiku, tady je napsaný. A zachránili jsme ho s rodinou, učinili jsme ho jediným, kdo přežili, a u poslední jsme ho požehnali, pak je tady požehnání, a pak je tady najednou věta, a potom jsme všechny ostatní utopili. Jo, jako kdyby se to stalo už potom požehnání. Tak, což je jasně přeházený verš. A pan Hrbek ho tady správně kladl dřív. Jo? Tady, když se podíváte, jak vyhovuje to 74, pak najednou 80 a pak 80 a pak 75. Takže logika toho je správně. A před pohromou nesmírnou jsme jej i s rodinou zachránili a potom všechny ostatní utopili. Jo. Takže tady si můžete všimnout v podstatě, že i během běžného čtení zjistíte, že tam některé verše jsou úplně na špatných místech. Tak, kdo byl zachráněn s Noem? Podle Bible. Jaká je ta jeho rodina? Pamatujeme. Tři synové s manželkami. Tři synové s manželkami a ještě... A jejich děti. A jeho žena. A jeho žena, tak. A měli nějaké děti? Ty tři synové, jestli tedy měli nějaké děti. Takhle jsem myslel, jestli měli ty tři synové děti nebo Noého děti. Měli nějaké děti. Ty synové. Měli děti. Tak, vejdeš do archy a s tebou tvoji synové, tvá žena i ženy tvých synů. Jo, nic víc tady není. Ale jinde v Biblii je myslím napsáno, že se zachránilo pouze 8 duší. Jo, u zvířat to duše nemají. Tak, tak, taky dobrá otázka. Taky o tom. Tak, přesně tak. A bratr nám to, jo. Tak, a pokud si vzpomenete, jak v tom filmu, no. Vzpomenete si, kolik lidí tam bylo v tom novém filmu? To přesně nevím. Viděli jste ho? Tam je vlastně jenom Noé, manželka, tři synové, dcera, adoptovaná. A ty dceři se teprve na té lodi narodí v podstatě dvě další děti s jedním z těch synů.
Takže tam je to vysvětleno zase takovýmhle zvláštním. Takže Noé dostal takový bláznivý nápad, že to dítě musí zabít, jo? Tak. Ale naštěstí ho nezabil, že si to potom na to může. Tak, přesně. No a když měl teda tři syny a pouze jedna adaptovaná, tak co ty dva? No, právě v tom... Zůstali plonk. No, v tom filmu to tak trošku vypadá. Ona tam porodí právě dvě dcery, ta žena. Jo, ale v podstatě opět to by si v podstatě oni museli vzít svoje vlastní neteře, jo, ale tak v Bibli víme, jak to chodí. Takže tam je to dost zvláštně pojaté v tom filmu. Tak, tak, na těch začátcích je to vždycky tak, tak prazvláštní. Zkusíme na další. 71, děkuji. Tak, sura 71, listujme. Je to verš 1 až 29, to bude dlouhé. Kolik 71, která se jmenuje přímo Noé. Tak, já vám čtek nám tu ten Korán. Zkuste listovat, jestli v něm se vyznáte. Počkejte, já vám rovnou najdu tu suru, jak to máte jednodušší. Tak, tady začíná sura Noé a budeme číst od začátku. Tak. A když tak se vždycky držte prst na nějakém bodě, který vám přijde zajímavý, nebo něco, co je nového. Ve jménu Boha milosrdného, slitovného. Ano. První. Ano. Věru jsme poslali Noéma k lidu jeho s rozkazem. Varuj lid svůj, dříve než postihne jej trest bolestný. Dvojka. I pravil Noé. Lidé můj, jsem vyslán k vám jako varovatel zjevný, abyste Boha uctívali, bohabojní byli a mne poslouchali. On odpustí vám vaše viny a dá vám odklad až do lhůty určené. Však až lhůta Boží přijde, odložena nebude. Kéž byste to znali. A zvolal. Pane můj, vyzýval jsem lid svůj nocí i dnem. Mé kázání však rozmnožilo jejich odpor jen, a kdykoliv jsem je vyzýval, aby si mohl odpustit, tu prsty si do uší strkali, do šatů svých se halili, zatvrdili se a chovali se hrdopyšně. Potom jsem jim kázal zcela veřejně, pak jsem vystoupil otevřeně a jednal s nimi skrytě i tajně a pravil jsem jim. Proste Pána svého za odpuštění, vždyť on věruje odpouštějící. On sešle na vás nebe deštěm hojným a rozmnoží vám majetky i syny a připraví pro vás zahrady a řeky. Co je vám, že nedoufáte ve velkomyslnost Boží? On přece stvořil vás v postupných formách, což nevidíte, jak Bůh stvořil 7 nebes ve vrstvách a umístil mezi nimi měsíc jako světlo a slunce učinil pochodní. Bůh dal vám vyrůst ze země jako rostlinám, potom vás do ní vrátí a posléze vás vyvede z nenadání. A Bůh zemi jako koberce rozprostřel vám, abyste cestami širokými chodili po ní. I pravil Noé dále. Pane můj, oni mne neuposlechli a následovali toho, jehož majetek a děti jen zkázu jeho zvětšili. A nesmírný útlak proti mně připravili a zvolali. Neopouštějte božstva svá. Neodpouštějte Vada ani Suva, ani Jaguta a Jaguatva a Nasra. A věru oni mnohým zbloudit dali. A nerozmnožuj nespravedlivým ničeho, lida jejich bloudění. Pro hříchy své pak byli utopeni a do ohně pekelného vržení. A nenalezli pro sebe mimo Boha žádné pomocníky. A pravil Noé, pane můj, neponechávej na zemi žádného obyvatele z nevěřících. Vždyť ponecháš-li je,
Oni dají zbloudit služebníkům tvým a nezrodí nic, než zase zarputilé, nevěřící a hříšníky. Pane můj, odpust mi a rodičům mým i těm, kdož jako věřící do mého domu vstoupili, a také věřícím mužům a ženám. A nerozmnožuj nespravedlivým nic, leda záhubu jejich. Tak, děkuji moc. Nějaké zajímavosti, co vás prvního napadá, nebo napadlo, když jsme četli tuhleto suru? Že ten Noé sadista. Noé vypadá trošku možná jako sadista. Co víte ještě o tom stylu, vůbec o tom, jaký tam jsou věty, verše? Když si představíte tu kompozici původní. Podívejte se třeba na délku veršu, jo. Když to vezmete, tak já to tady vidím teda na počítači, jak to mám i trošku možná jednodušší, ale velká část těch veršů původně byla tedy krátká, jo. A jenom několik z nich, hlavně ze začátku, jsou najednou hrozně prodlouženy, jo. V podstatě, když se podíváte, tady to mám všechno na počítači, že jsou přibližně takhle dlouhé, jo. Zkusím ukázat. Koukněte. Jo. Hlavně z začátku, ten konec už je delší, ten už je vidět, že je pozdějšího původu. Ale hlavně u toho začátku je vidět, že tady jsou tam vložené části. A Noé tam v podstatě hodně často taky říká věty, které zcela jistě říkal Mohamed ve své době. Jo. Některé... Nebude vám zima, máte něco na sebe? Tak. Jo, tady všechny ty poetické věty typu on sešle na vás nebe deštěm hojným a rozmnoží vám majetky i syny a připraví pro vás zahrady a řeky. Jo, to je typický způsob, jak jim Korán popisuje všechno to boží dobrodění. Jo, to vůbec nemusí se týkat v podstatě Noého příběhu. To, že Noé je varovatel zjevný. Pamatujete, kdo byl varovatel zjevný? Kdo je tak nazýván v Koránu vždycky? Mohamed. Samozřejmě. Proč je Mohamed nazýván varovatel zjevný? A ne třeba prorok mocný? Co byl problém? Protože musel být zjevený ty věci. Tak, to by mohlo být. Zjevené věci, zjevené verše. Ale proč se nazývá a vždycky vystihuje sám Mohamed jako varovatel jenom? Jaký je rozdíl mezi Mohamedem a koránským třeba Mojžíšem? Nebo koránským Ježíšem? Nebo jinýma koránskýma některýma prorokama? Na co vždycky Mohamed odpovídal? Ne, já jsem vždycky jenom varovatel. Já tady nejsem od toho, abych dělal co? Soudce ne, toho dělal. Aby ukazoval zázraky. Pamatujete, jak jsme si říkali, že ty zázraky byly připsané až velice později v té historii? Oni vždycky Mohamedovi říkali, tak jestli jsi prorok, tak nám ukaž něco. Protože proroci jsou mocní, že? Když si představíte Mojžíše, on přijde před faraona, teď tam z hole udělá hada, pak tam udělá 10 egyptských rán, jo, a spoustu takových zázračných věcí. A Mohamed vždycky na tuhle tu kritiku reagoval tím, že řekl, ne, já jsem jenom varovatel zjevný. A nebo Bůh mu tam přímo říká, řekni jim, že jsi pouze varovatel zjevný, který pouze varuje a přináší zvěst, ne aby skonal nějaké zázraky. Jo. Mohamed tady používá právě Noému v příběh velice chytře. Když si vezmete i v biblickém příběhu Noého a celkově v příběhu Noého, Noé taky nedělá zázraky. Noé je jenom ten, kdo varuje. Jenom mluví, káže. A je to Bůh, kdo něco udělá. Jo. Bůh je ten, kdo koná zázračné věci. Proto se k tomu přirovnává Mohamed. Všimněte si, že v tomto prvotním období Mohamed říká, že sám Bůh způsobí nějakou nadpřirozenou katastrofu těm, kdo nevěří. Mohamed v tomto období zcela jistě ještě věřil tomu, že když oni nebudou poslouchat, tak Bůh třeba přižene písečnou bouři. Nebo nějakou jinou podobnou ekokatastrofu. Něco zcela odlišného, než co se stalo potom, že jo? Víme, co se stalo. Mohamed si udělal armádu a dobil je a všechny je pobil. Jo? Velice odlišné od těchto varovatelů. Jo? A od toho, že tady Bůh dělá nějaké zázraky a tresty. Tak.
verš 23. Jestli to je také tady. Dobrý den, dobrý den. Vítám. Tak, nevadí, nevadí. Tak, akorát. Jeden odešel, další přišel. To je úplně... Tak. Neopouštějte svá božstva, neopouštějte Vada, ani Suva, ani Jaguta, ani Jauka, ani Nasra. Tak. Opět. Myslím si, že byste si to možná tipli. Nikdo neví, kdo to je Vada, ani kdo to je Suva, ani kdo to je Jagut. Je možný, že v Mohamedově době existovaly takový názvy, je možný, že se je prostě jenom úplně vymyslel z hlavy. Smysl toho je ukázat jednu věc oproti Bibli. Za co byli vyhlazeni lidé v Bibli? Co tam je neustále? Třikrát jsme tam četli, že to bylo zmíněno. Země byla zkažená. Všechno tvorstvo se zkazilo. Bůh tady znovu říká, země je plná násilí. Jo? Bůh viděl, jak se na zemi rozmnožila zlovůle člověka. Že každý člověk je v srdci stále zlý. Jo? Země byla před Bohem zkažená a plná násilí. Jo? Všechny ty popisy tady nacházíme během několika veršů nadrcaný na sobě. Násilí, zkaženost, zlost v srdci. Celkově to můžeme shrnout právě pod to násilí. Jo. Lidé k sobě byli krutí, vraždili se, neměli soucit. Není tady ani jedno slovo o tom, že by uctívali náboženstva. Bible nezná tu verzi, že by Bůh řekl, ty jo, oni se uctívají někoho jiného než mě, tak je vyhladím. Jo? To je prostě naprosto neznámý. Ono to celkově v té staré historii je samozřejmě neznámý. Protože všechny ty příběhy o tom, že Bůh někoho vyhladil, nebo vyvraždil za to, že uctíval někoho jiného. To jsou samozřejmě příběhy z období judského království, kdy judští proroci a judští kněží bojovali proti jiným kultům. Soupeřili proti ním, což byla situace, se kterou se prostě potýkali každodenně. Nějakým způsobem potřebovali tuto situaci reflektovat do minulosti. Stejně jako Mohamed to dělá tady. Mohamed zcela jistě neměl k dispozici žádný příběh, kde by bylo napsaný, že za Noého doby uctívali takovýhle božstva. Ale za Mohamedovy doby to dělali. To byl jeho hlavní problém, protože Mohamed nekáže ani tolik proti násilí. Tam zase nějaký extra násilí nebylo, on dělal to násilí potom. Jo? Jemu vadilo to, že uctívají jiný osoby, jiný jméno. Protože my víme, že udělal úplně ty stejné obřady, skoro stejné rituály, akorát se tam místo Al-Lát nebo Hubal říká Allah. Jo? Šlo o to jméno, o tu osobu. A to tady tedy vadí. Ibn Kátir, to je takový velice slavný arabský spisovatel, který napsal knihu Příběhy proroků, taková v podstatě Bible těchto mytologií, ten v podstatě popisuje pozadí tohohle příběhu. On vypráví, jak vznikly první modly. Tak tipněte si, jak vůbec vznikly první tyhle ty falešné božstva. Jak to vůbec lidi napadlo? Jak to mohlo lidi napadnout? Něco přírodního se stalo a oni si to vysvětlili nějakým bohem. Tak, to by byla velice dobrá verze. To je něco, řekněme, z hlediska religionistiky, co spousta vědců v 19. a 20. století tady tvrdili, že takhle se vyvinulo náboženství. Ale nevysvětluje to, proč teda si to nevyložili jako důkaz toho Boha, který ho znali, že jo? Protože v té době Bůh ještě tam je docela aktivní, andělé se tam normálně stýkají, že jo? Proč jiný bohy? Nebo jaký ještě jiný verze tedy předkládají religionistické teorie? Jak mohly vzniknout božstva? Buď to přírodní jevy, který se potřeboval nějak vysvětlit. To je dobrá verze. A často se tomu tak dělo, protože víme, že ty přírodní jevy byly personifikovaný. Jo? Něco bylo děsivé, slunce nebo blesk, jo? Udělali z toho božstvo. Jak jinak ještě? Co je to animismus? Od slovo anima. Víme, co je anima? To je animal. To je animalismus zase. Tak. Anima, co je naše anima? To je duše. Animismus je v podstatě druh náboženství, když to tak řekneme, který je všude po světě a vždycky byl, ve kterém byly uctívány duše nebo duchové zemřelých. A to je přesně jeden způsob, ze kterých většina, třeba Edward Taylor, velice známý religionista, tvrdil, že takhle vzniklo náboženství.
slavné osobnosti byly uctívány, jo, zemřel vznešený král nebo nějaký velký hrdina. A oni mu postavili pomník. Říkali, jo, to byl ten velký, ten, co porazil tohleto, ten, co nás sjednotil, jo, ten velký král, ten osvícený, ten musel být určitě prostě nějakýho nadpřirozenýho původu. Za 50 let byl ještě víc nadpřirozenýho původu. A za 100 let už nikdo nevěděl, kdo to byl. Už to byl jenom ten někdo, kdo tam má už od nepaměti sochu. A stal se Bohem. Jo. Takhle islámští učenci vykládají, že vznikly první modly. Že tito lidé, Vada, Suva, Jagut, Jauk a Nasra, byli vznešení a ctnostní lidé, kteří udělali obrovské věci ve své společnosti a po své smrti byli vzpomínáni tím, že jim byly postaveny v podstatě sochy. Ale s postupem času lidé zapomněli, kdo to byl a začali je uctívat jako božstva. Tady vidíme takové vysvětlení toho, proč si v podstatě lidé nesmí dělat sochy. A my to dneska vidíme. Islámský stát přijde, rozseká památky. Je to samozřejmě druh určitého primitivního myšlení. Já nemyslím jenom to ničení památek, ale vůbec ta představa. Protože nás na západě tady to samozřejmě nenapadne. A my tady máme sochy Masaryka, ale nezačneme najednou Masaryka uctívat jako božstvo, který přišlo z jedné planety třeba. Jo, vždycky to pro nás bude Masaryk, i když ho třeba někdo bude mít jako kultovní osobu. V tom primitivnějším stádiu, kde neexistuje pohled na historii, tak jak to máme my dneska v moderní civilizaci, tak tam se to může stát. Jo, tam se to velice často děje a lidé, kteří jsou v tom stavu, se toho právoplatně v podstatě obávají. Proto oni ničí sochy. Všechny sochy, sochy Budhy, sochy kohokoliv. Protože se bojí, že ti lidé by to začali uctívat. Což na jednu stranu je takový paranoidní strach, na druhou stranu u těch primitivních lidí skoro až oprávněný strach. No, protože... No, u nás to taky bylo, když byla zničená socha Stalina, že jo? Tak, taky se vlastně dělo bojí, aby to nebylo uctívané. No, to je v podstatě, to je velice zajímavá narážka, jo, protože opět třeba Lenin, že jo, jak je vystavený a takhle, ono to furt jsou takový jako moderní faraoni. Ale opět, pokud nejsme v takové, řekněme, trošku primitivnější kultuře, jako je třeba Severní Korea, kde lidé nejsou svobodně, kde jsou omezeni určitým způsobem intelektuálně, tak se tady nestane to, že by opravdu si někdo třeba myslel, že by se už někdo narodil a rodiče vychovávali, hele, to byl Bůh. Jo. Že by ho to učili a že by vzniklo náboženství založený na tom, že nějaký Bůh přišel a vykoupil nás a teď leží v tom mauzoleu, jmenuje se Lenin. Jo, to se už dneska nestane. Ale v Severní Koreji, tam samozřejmě se to děje s tím zakladatelem, že jo. Jo? Tam víme Kim Jong-un, Kim Jong-il a všichni tuhle ty Kim Il-sen. To jsou prostě pro ně už bohové. Jo? A ono je to velice jednoduché, protože když máte jednoduchý lidi, kteří pracují každý den na polích, kteří neznají historii, neučí se historii, nechodí do školy, těm můžete v podstatě nabolíkovat cokoliv. Ještě mohou být další teorie. Aha. Podle Denikyha, třeba byly ty vesmíru, který třeba měli i jako na hlavě skafandr a tak dále. A ty potom postupně ty další generace těch lidí, ty uctívali jako určitě svý bohy. Určitě, přesně tak. To je velice taky potenciální teorie, která je v podstatě, ačkoliv že věci někdy se jí často vysmívají, tak z hlediska jako logiky a rozumu, pokud bychom připustili možnost, teda, že se někdo takhle přilítne, tak je to velice pravděpodobné, že by to takhle skončilo. Že by k tomu došlo a zapadalo by to tedy do toho. Já musím další. To říct, že jako v té Severní Koreji to taky není tak jednoduchý, že prostě nesmíme zapomínat, jaká tam byla krutá válka. Aha. Jo? A že oni vlastně jsou svým způsobem všechno udělají, jenom aby ta válka nebyla. Aha. Jo? Protože nechtějí ty lidi válku. Aha. Jo? Ví, jaký tak to bylo strašný. Jo? Takže radši tam budou mít nějakého toho Kim Jong-una. Protože jim zaručuje, že nebude ta válka. A je tam stále hodně lidí, co si tu válku pamatuje. Aha. No jo, ale ty tam neustále říčí a na válku se připravujou. No. A je to pod vedením právě jejich. A to teorie, ještě byste měl ještě nápad na vznik náboženství? Jo, ještě mě jenom napadlo, tak když jsme vycházeli od těch přírodních jevů,
že jo, a teď se něco stalo, tak si ten pravěký člověk myslel, tak to způsobil nějaký ten zlej duch nebo bůh, a protože neměl jiný představy, tak ho musel vždycky si představit jako částečně člověka. Aha. Ať už to byl nějaký ten Radegast nebo aha, to. Takže, že jo, kdyby to byly slepice, tak ten bůh bude mít zase odsaz jako slepice. Aha. Protože to byly lidi, tak vždycky to musel být nějaký ten bůh takovejhle trochu podobný lidem. Aha. Ano, to v podstatě jedna také přesně, jak jste řekl, z těch teorií, proč jsou teda ti bohové antropomorfní. A když se podíváme ještě zpátky do toho textu, koukněte když tak, všimáte si tam ještě nějaké zajímavé věci? Něco, co je paralela tady k Mohamedově životu? Něco k tomu období, které se týká toho prvního mekánského období a druhého mekánského období? Potom jsem jim kázal zcela veřejně, pak jsem vystoupil otevřeně a jednal s nimi sklidně i tam. Přesně tak, výborně, správně. To je přesně popis toho, co v podstatě dělal Mohamed, jo? Ono je také velice možné, že tato sura původně byla rozdělená na Mohamedovu část a na příběh Noého a poté to nějakým způsobem bylo syntetizováno. Ať už po původním přečtení nebo vzniku, anebo už přímo při vzniku s tím, že Mohamed tedy to mohl takovýmhle způsobem tvořit. A už vidíme postupně, jak se ten příběh Noého rozvíjí. Jo? On se postupně vyvíjí podle toho, co Mohamed zrovna potřebuje. V začátku je to prostě jenom jeden z dalších varovatelů. Jo? Tady také. A všimněte si, zatím vůbec není sice Noé, ale není tam ještě ani zmínka o Adamovi, nebo jo, prostě vůbec to není zařazeno do toho kontextu, jak my to klasicky známe. Poprosím o další súru. 50. Tak, skočme na súru 50. A já se kouknu, jaký přesně to bude verš. Verš 12, to bude jenom jeden. To bude nějaká krátká zmínka. Aha. Ádovci, faraon i lotovi jsou kmenovci. Lidé houští i národ tabuků. Aha. Všichni posly za lháře prohlásili, však uskutečnila se hrozba nad nimi. Tak, přesně. Takže tady už máme širší plejádu v podstatě národů, které byly potrestány. Lid Noémův je na prvním místě. Obyvatelé Ar Rasu jsou druzí. Opět budeme jich příběh jednou brát. Je to něco zase, co znali pouze arabští lidé. Thámudovci, opět. Ádovci, opět. A teď tady máme dva nové kandidáty. Přesně, faraon a Lot. Jo? Faraonův příběh, to bylo něco, co bylo prostě nutné už vytáhnout konečně. Mojžíš a faraon. Základ všeho. Mojžíš, teda Mohamed samozřejmě už v té době navazuje na to, že on je pokračovatelem všech těch minulých proroků. Lidů knihy. On nemohl představit všechno najednou. Ti lidé na to nebyli připraveni. Ale on musel začít používat tu mytologii. Ty příběhy, začít je vysvětlovat. A když to v podstatě vemete, tak ono to je docela logicky. On někde stojí a teď řekne, a vzpomeňte si na faraona. Vzpomeňte si na tuto. A teď on řekne, no, tuto známe, ty, ale co ten faraon? Jo? A on je tak nejdřív jako jenom tak vyhazuje do vzduchu. Pak jejich příběh trošku rozvine, jo, nějakým tím způsobem, podívejte se, takovým tím stejným způsobem vždycky prorok a zkáza, prorok, zkáza. A pak teprve ještě později, a k tomu dojdeme, už Mojžíš je klasickou, ustálenou postavou, která prostě je naprosto běžná pro Araby. Najdeme tady ještě lid houštin a národ Tuba. Jo? Opět, typicky arabské prostředí. Takže tady máme docela převahu těch arabských. Arrast, Hámudovci, Ádovci, lid houštin a národ Tuba. Pět arabských a vůči tomu máme jenom Noého a dva nové faraona, nebo Mojžíšův tri lid a Lota. Jo? Takže opět vidíme pořád převahu typicky arabských příběhů oproti těm biblickým.
Hodně tuto, všechno tohle bylo pro běžný židy i křesťany tehdejší doby naprosto neznámé. Ale pro Mohameda to bylo důležitější. Tak. A co je o nich řečeno? O všech? Ti všichni posly za lháře prohlásili, však uskutečnila se hrozba nad nimi. Jo? Taková klasická věta. Zkusíme další sura, jak se to rozvíjí. Teď už máme další kontext. Jo? Teď už zase se vytvořil takový základ Mohamed, aby mohl dál budovat. 26. Tak, sura 26. A bude to verš 105 až 120, takže trošku další příběh. Tak já vám to najdu. 26. Tak, tuto. Tak, 105 až 120 asi. Tak, sura Básníci. Tak. A také lid Noémův posly za lháře prohlásil. To je přesně ta věta, kterou jsme předtím četli. Jo, na to v podstatě se navazuje. Když bratr jejich Noé jim říkal, což nebudete bohabojní, vždyť já jsem posel spolehlivý, k vám poslaný. Boha se bojte a mne poslouchejte. Nežádám na vás odměnu žádnou, vždyť odměnit mne pánu lidstva přísluší. Boha se bojte a mne poslouchejte. A řekli, a jak ti máme věřit, když následují tě jen ti nejnižší? A Noé odvětil, nemám o tom, co dělali, žádné vědění a účtování s nimi jedině pánu mému přísluší, máte-li o tom tušení. Já nejsem z těch, kdo věřící odhání, já jsem jen varovatel zjevný. A zvolali, jestliže nepřestaneš, Noé, doopravdy ukamenován budeš. I řekl, pane, lidé moji mě za lháře prohlásili. Rozhodni tedy mezi mnou a jimi rozhodnutím zřetelným a zachraň mne i ty, kdož se mnou uvěřili. A zachránili jsme jej i ty, kdož s ním byli, v arše s nákladem plným, a pak jsme utopili ty, kteří zbyli. Věru v tomto je znamení, však většina z nich nevěří. A pán tvůj zajista je mocný a slitovný. Jo, to je zase, všimněte si tyhle ty verše, to Boha se bojte, věru v tomto jsou znamení, většina z nich nevěří a pán tvůj zajista je mocný a slitovný. To je zase ta typická repetice, která je mezi každým příběhem. Tady tato sura zase, jo, hned další, tady jsou ádovci, když se podíváte. Jo, to je zase ten arabský příběh. Minimálně tři zajímavé věci z tohohle můžeme vyčíst o tom, co se Mohamedovi zrovna v té době dělo. Jo, zase se zahrajeme na detektivy takový trošku. Tak co nejspíš se dělo v Mohamedově době v tomto okamžiku, když tady byla nadiktována ta sura? Protože tou surou nějakým způsobem odpovídá proti nějakým námitkám. Asi mu nevěřil. Nevěřili mu stále, přesně tak. Ale ještě navíc. Už se tam vyskytují docela jakoby přesnější kritiky. Boha se bojí, tam neposlouchají. Tak, to je také velice zajímavé. Už to začíná být tím způsobem, Boha se bojte, ale mě poslouchejte. Poslouchejte, co já říkám. Dvakrát se to tam opakuje dokonce. Jo, už začíná to, že oni v něj mají mít důvěru, v to, co on jenom říká. On je sice varovatel, ale už není jenom varovatel. Jo. Ale dál. Co? Že to tady vidím víckrát. Jo, jo, jo. Jo. Tak, přesně, ono to pak je, on se samozřejmě vkládá do úst všem těm prorokům v tuhle tě suře. Tak. Že jeho následovníci jsou jenom nejnižší. Ty nejnižší, přesně tak. K Mohamedovi se samozřejmě připojovalo spoustu běžných lidí. A Mohamed v tomto období ještě neměl vůbec žádnou základnu mezi těmi mocnými. A mezi těmi kurajšovci. To byl docela problém. Samozřejmě. Později se Mohamedovi podařilo některé z nich přemluvit. Ale stejně. Byl na tom docela špatně, protože ty vládnoucí lidé, ty samozřejmě těžili z obchodu, karavany, že jo, Kaba, všechny ty modly tam, tak proč by se najednou připojili k někomu, jo. A k Mohamedovi se přivolali ty nejnižší a on parafrázuje, říká, podívejte se, už u tuhle toho proroka to byla ta sociální v podstatě chudina, už tu ten prorok kázal hlavně pro chudinu. Jinak si všimněte, ono to tady vůbec nedává smysl navíc, jo. Protože pokud se k Noému připojili nějací chudí, tak proč
se na loď dostal jenom on a jeho rodina. Jo. Tam to samozřejmě vůbec nepatří do toho příběhu. To je prostě jasná parafráze Mohameda. Jaká výhruška se tedy dělá v té době také Mohamedovi? Přichází konkrétní výhruška, kterou on vsazuje do příběhu Noé. Že by ho ukamenovali, přesně tak. Už začínají výhrušky smrtí a on samozřejmě se chce cítit jako jeden z nich. A teď opět, já to tedy celý vyprávím tak, že děláme jako, že to Mohamed napsal sám. Samozřejmě pro někoho, pokud to třeba někdo poslouchá, nebo pokud někdo tomu chce věřit, tak je samozřejmě možná i ta verze, že Bůh to takhle diktuje Mohamedovi, protože on to potřebuje slyšet, protože Mohamed je smutný, že ho chtějí ukamenovat, tak Bůh mu říká, ne, podívej se, už se to dělo Noému. Jo? Takže jakoby, může to být jakkoliv, ale z hlediska takového racionálně kritického to tady bereme tak, že to tady má původ v Mohamedovi. Tak. Zachránili jsme jej i ty, kdo s ním byli v arše s nákladem plným. A máme tady ještě něco. Já nejsem z těch, kdo věřící odhání. Jo. To Mohamed také, to byl jeden z argumentů, který používal, protože k Mohamedovi se někdy připojovali i docela, řekněme, choleričtí lidé. Jo. Hlavně ten Hamza, jestli si pamatujete další, to byl takový ty, který našli pro ráno daleko. No ty vrážíš proroka, no to... Jo. To byl jeden z nich, je popisován jako, že to byl takový opilec, takový prostě jenom jako jednodušší týpek, ne moc ani morální, ale když slyšel Mohameda, tak mu uvěřil a stal se jeho takovým mlátičem v podstatě. Takže to všechno patří do té skupiny, jo, že se k němu připojovali všelijací lidé, i takový pochybní skoro až, jo, z tehdejší doby. Což je logicky, když si představíte, objeví se nový kazatel, nepřipojí se k němu hned jenom intelektuálové, nebo kněží, no ty už vůbec ne, že jo, ty si budou dělat ty svoje kněžské věci. Ale dost často i lidé, kteří jsou naprosto vytrženi, nemají žádný rodinný prostředí, nebo mají problémy ve svém životě, tak ti lidé samozřejmě se tam objevili jako první. Jdeme na další súru. Už narůstá to sociální pozadí v podstatě, jo. Tak, musím ho udělat na... Súra 19. Já opět kouknu, jaké verše. 14, a je to jenom jeden verš, 59. Tak. Jo, to mi je úplně jasný. A toto jsou ti, jak Bůh svou přízní vyznamenal, proroci z potomstva Adamova a z těch, které jsme s Noem zachránili, z potomstva Abrahamova a Izraelova a z těch, které jsme vyvolili a správnou cestou vedli. A když jim znamení milosrdného přednášena byla, na zem padali klanice se a spláčen. Tak, tohle je první sura, kde dochází k propojení biblické a islámské tradice. Když se podíváte, to je ta sura, ve které už jsme tady četli, to je v podstatě příběh Ježíše, příběh Marie, jo, celá ta sura se jmenuje Marie. Je tady Abraham, připomeňte až v knize Abraháma, jo, i pravil Abraham. A připomeň v knize Mojžíše, a připomeň v knize také Izmaela, a připomeň v knize také Idríse, to je ten Enoch, o kterém jsme mluvili. Idríse, jenž byl pravdomluvným a prorokem a jehož jsme na vysoké místo pozvedli. To je v podstatě skoro jediný popis, který o Enochovi v Koránu máme téměř. A pak je tady Adam, zmíněn Noé, Abraham a Izrael, což tedy má být Jákob samozřejmě, a tak dále. Takže tady opět nacházíme výčet, ale v podstatě tady téměř nenacházíme žádný ty arabský proroky. Jo? Všimáte si, Hud, Salih, Šuajb, ty jsou najednou fuč. Jo? Nebo nejsou tady tak důležitý. Najednou jde o to navázat na klasicky biblickou tradici. Můžeme z toho soudit, že ta súra vznikla v období, kdy probíhala živá diskutace a disputace s křesťany. Hlavně s křesťany. No, židy samozřejmě také, ale ten začátek súry Marie, neposkvrněné početí, všechno, co tady je zmíněno, ukazuje na jasný původ. Tak. A taky je možný, že část té súry už je pozdějšího původu. Jinak ta súra Marie je trošku zajímavá. Oni části té súry vzali etiopští uprchlíci. Jestli si pamatujete, jak jsme říkali, že část Mohamedovo následovníků uteklo do Etiopie, do Habeše. A někteří z nich konvertovali na křesťanství, tak tato ta súra údajně se stala nástrojem, díky kterému křesťanský panovník se stal muslimem.
On se tedy stal jenom na určitou dobu muslimem. Uvěřil, že Mohamed je prorok. Jakmile zase Mohamed začal popírat Ježíše nebo jeho božství, tak se to trošku zrušilo. Ale v této době tam není konflikt. V této době Ježíš prostě vznikl neposkleným početím. Tak jdeme na další. Prosím, 23. Tak, 23. A to budou verše 23 až 31. Tak, zkuste najít zadu. Sura 23. Tak, sura věřící. Al-Muminu. Tak. Je to opět sura, je tam příběh Noého, příběh Mojžíše. Jo, už se začíná najednou dbát víc na tyhle ty biblické tradice. Ale s nimi tedy Mojžíš, teda Mohamed seznámil posluchače. Zkusím číst. A poslali jsme kdysi Noéma k lidu jeho a pravili jim, lidé můj, uctívejte Boha a nemějte božstva jiného kromě něho, což nebudete z Boha bojných. Však velmuži ti, kdož nevěřící z lidu jeho, prohlásili, tohle je pouze smrtelník jako vy a nad vámi chce se jen vyvyšovat. Kdyby byl Bůh chtěl, byl by určitě anděli seslal. A neslyšeli jsme o ničem takovém od otců svých dávných. A on není ničím jiným než člověkem džiny posedlým, pozorujte jej tedy nějakou chvíli. I zvolal Noé, pane můj, pomoz mi za to, že zalháře mě pokládají. Tehdy vnukli jsme mu, postav archu pod dohledem očí našich a podle vnuknutí našeho, až přijde rozkaz náš a pec až bude vřít, do archy uveď ze všech druhů popáru a také svou rodinu, kromě toho z ní, o němž jsme již dříve slovo řekli, nebo o něm slovo již dříve bylo vyřčeno. A nepřimlouvej se u mne za ty, kdož nespravedliví byli, neboť ti budou utopeni. A až se usadíš, ty, kdož s tebou jsou, v arše tehdy pronés chvála Bohu, jenž zachránil nás před lidem nespravedlivým. Arci dále, pane můj, dej mi sestoupit na místě požehnaném, vždyť ty jsi nejlepší z těch, kdož sestoupit dávají. A věrou jsou v tom znamení a my v skutku jsme byli těm, kdož zkouškám podrobují. A po nich pak dali jsme vyrůst dalšímu pokolení. A tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak, teď jsem si vzpomněl ještě v té předchozí části, jak jsme četli, jak jsme porovnávali. Tam byla ještě důležitá část, kdy oni mu řekli, kdy Noé říkal, já od vás nechci žádnou odměnu. Pamatujete si? Četli jsme tam. Jo, že mu stačí odměna od Boha. To bylo v části Mohamedova života, jsme ho také zmiňovali, kdy se snažili ti vládnoucí lidé z Mekky mu nějakým způsobem domluvit a řekli mu, hele, když si utvoříš svoje náboženství, my ti dáme tu část města, teď si tam můžeš kázat, udělej si tam svůj vlastní něco, můžeš používat kabu, dej si tam obraz toho svého Boha, jo. Normálně mu chtěli dovolit všechny tyhle ty věci. Chtěli se s ním mírově domluvit. Koexistovat. A dokonce mu nabídli, že mu dají jakousi politickou pravomoc. Jo, že mu v podstatě dají vládu. Že ho prostě zajistí. A Mohamed v té době to odmítl a řekl, v žádném případě já chci všechno. Já to tady, jo, neřekl samozřejmě, já chci ovládnout všechno. On řekl, já chci, aby všechno náboženství bylo jenom Boha. On nechtěl, aby směli muslimové mít přístup ke kabě. On chtěl, aby jenom muslimové. Takže to byla další taková ozměna. Tady opět nacházíme nějaké příběhy a nějaké parafráze. Tak co tady bije do očí třeba, že pravděpodobně se netýkalo skutečně Noého, ale spíš Mohameda? Tohle je pouze smrtelník jako vy a nad vámi se chce jen vyvyšovat. Jo? Typické je to, že by měl Bůh seslat anděly a tak dále a tak dále. A ještě více, on není nic jiného než člověk džiny posedlý. Jo. Víme, že to bylo jedna z nejčastějších urážek nebo věcí, které říkali o Mohamedovi. Jo, že je džiny posedlý, neboli že je blázen, že je posedlý démonama. To zcela jistě vůbec v kontextu Noého příběhu nemá žádnou platnost. Nikde v apokryfech to nenacházím, ani jinde v Koránu, ani v Biblii, ani nic podobného. Jo. To je prostě něco typického, co mohli říct jenom lidé v Mohamedově době, protože to bylo typicky kulturní arabská záležitost. Tak. Pak tady máme o zvířatech.
Kterou verzi si tedy Mohamed vybral? Tu původní jahvistickou nebo tu pozdější lévickou kněžskou? O zvířatech. Podívejte se. Tu původní, přesně tak. Po páru, každý zvířata po páru. Ani slova o čistých a nečistých zvířatech. To prostě odvrhnout samozřejmě, že jo? No. Tak, jdeme na další, aby jsme toho stihli co nejvíc. 21, děkuji. Prosím. Se kouknu, to myslím je také zase jenom jeden verš. Tak nalistujte. Ano, verš 76. Jenom rychle najdu. Sura proroci. Tak, já ji rovnou přečtu. Opět je tady výčet všech možných proroků. Izák, Jákob, Lot, David, Šalamoun, Job, Izmael, Idris. Ten Enoch, ten je tam jenom zmíněn jménem a nic o něm tam není. Jenomže byl trpělivý. Dhul, Kifl. Velice zajímavý. A také muž s rybou. Jo? To je samozřejmě... Ne, to, ale to by byla také dobrá. Ježíš by mohl být také muž s rybou, ale kdo to byl? Tedy prorok? Zkázanostný prorok? Jonáš, přesně tak. Tak. A zmiň se o Noem, který již dříve nás volal a vyslyšeli jsme jej a zachránili jsme jej i rodinu jeho od pohromy nesmírné. A pomohli jsme mu proti lidu, jenž prohlašoval naše znamení za vilhaná. A byl to lid špatný a utopili jsme všechny. Tak. Krásný. Krásný verš. Tak, další? 25. Opět jenom jeden verš a 39. Sůra spásné zjevení. Tak. Opět výčet. A dali jsme kdysi Mojžíšovi písmo, učinili jsme bratra jeho Árona, poradcem jeho a řekli jsme mu a tak dále, a tak dále. A podobně jsme lid Noemův, jenž prohlásil posly za lháře, utopili a pro lid jsme jej znamením učinili a připravili jsme pro ně pro nespravedlivé muka bolestná a rovněž pro Ádovce, Thámudovce a obyvatele Ar-Rasu. Jo? Takže zase výčet nejdřív biblických proroků a na to navazují tedy ty arabští. Už vidíme, jak to Mohamed strukturuje. Jo? Už vidíme, že odděluje biblické proroky a arabské. V tom původně, jestli si pamatujete, tak tam to bylo tak divně promíchané, poprvé, když se tam vyskytli. Tady už jasně rozděleno. Taky lid Noémův, jenž prohlásil posly za lháře. Víme, že tam byl samozřejmě jeden posel, tedy Noé. To je spíš taková klasická retorická vložka, kterou tam Mohamed používá. 17. Co dalšího to bude? Ne, 3 a 18, jenom dva verše. Tak já to asi jenom takhle rychle najdu. Sura noční cesta, pamatujete si, odkazuje to na tu Mohamedovu cestu z mešity v Mece na mešitu v Jeruzalémě, která byla postavena až pár desítek let po Mohamedově smrti, ale stejně se na ní nějakým způsobem časoprostorem dostal. Tak, a o potomcích těch, jež nesli jsme v Arše s Noem, jenž služebníkem byl naším vděčným. A pak, kolik pokolení jsme již zahubili po Noemovi? Pán tvůj pak hříchu svých služebníků znalcem je i pozorovatelem dostatečným. Opět, Noé už jenom zmiňován jako příklad varovatele, který přichází před katastrofou. Jo, nic. Přicházíme do třetího mekánského období, kdy nastává násilný střet mezi Mohamedem a jeho stoupenci a mezi obyvateli a vládnoucí vrstvou Meky. Tak. Tak, je to sura 11. Tak. Sura 11. Musíte najít. Je to sura, která se jmenuje Hud. To je ten prorok ádovský. Tady to začíná 25, ale jinak 27 možná. Vyslali jste Noéma klidu jeho, aby pravil jim. Lidé můj, já jsem pro vás varovatelem zjevným, abyste neuctívali kromě Boha nikoho. Já věru obávám se pro vás trestu dne, jenž bude bolestný. A řekli velmi
kdož nevěřili. Nevidíme v tobě nic jiného, než smrtelníka nám podobného. A vidíme, že tě z nás následují bez rozmyšlení, jen ti nejnižší, a nevidíme, že nějakou přednost nad námi měli byste, a spíše soudíme, že vy jste lháři jste. Že vy jen lháři jste. No je odvětil. Lidé můj, což nechápete, řídím-li se jasným důkazem od pána svého, jen ušetřil mi milosrdenství své, vůči němuž vy slepí jste, mám snad zapotřebí vám vnucovat, když mu odpor cítíte. Lidé můj, nežádám od vás za to jmění žádné, odměna má je tolika u Boha. Neodeženu-li nikdy ty, kdož uvěřili, ti věru, setkají se s panem svým, vždyť vy jste, jak vidím, lidem nevědomí. Lidem můj, kdo pomůže mi proti Bohu, jestliže je odeženu, což se nevzpamatujete. Tak, ono to stále pokračuje, v podstatě to plyně přichází už v ten rozhovor, řeknou-li, on si to vymyslel, tedy odpověz, jestliže jsem si to vymyslel, hřích padne na moji hlavu. Jo. A bylo vnuknuto Noému, z lidu tvého již neuvěří nikdo kromě těch, kdo již uvěřili, tak se nermuť. Postav loď před zrakem našim, podle vnuknutí našeho a tak dále, i stavěl loď. A když okolo šli velmoži z lidu, smáli se mu a on říkal, jen se smějte, však i my se vám budeme jednou smát, tak jako vy jste se smáli mně. Jo? To je ta typická retorická vložka. Nacházíme ji v Mohamedově díle velice často. Vy se smějete teď, já se budu smát potom. A víme, že to tak v podstatě doopravdy i dopadlo. Když přišel pak rozkaz náš a vzkypila pec, všimněte si, už po druhé je tam zmínka, nebo po třetí o peci. Jo, nějakým způsobem v Mohamedově myšlence souviselo to, že peklo se nadme, aby sebralo všechny ty hříšníky a spolu s tím přišla potopa. Tak. Opět, rozpracová se tady teda to téma samozřejmě, kdy Mohamed byl obviňován, že za ním chodí jenom ty sociálně nižší. Ale důležitý je verš 41. Tak, prosím ještě, jestli byste mohla číst. Pravil Noé, vstupte do ní. Nech ve jménu Boha se plavba její i zakotvení uskuteční. Vždyť pán můj je věru odpouštějící i slitovní. A průla s nimi po vlnách, jako hory vysokých, a Noé syna svého zavolal, jenž na místě vzdáleném stál. Synáčku, nastup spolu s námi a nezůstávej s nevěřícími. I odpověděl, uchýlím se nahoru, jež před vodou nezachráním. I zvolal Noé, nezachrání se dnes nikdo před rozkazem Božím, kromě toho naždím se slitovat. A rozdělil je vlny a syn jeho byl mezi utopenými. A bylo řečeno, země pohled vodu svou, nebe zadrž déšť. I opadla voda, rozkaz byl splněn a loď uvízla nahoře Al-Džudí. Pak bylo řečeno, plic lidé nespravedlivě. A zvolal Noé k pánu svému, pane syn můj, zajisté patřil k rodině mé a slib tvůj je věru pravdivý a ty za soudců nejspravedlivější. Pravil Bůh, Noé, on ani k rodině tvé nepatřil, vždyť konání jeho bylo nesprávné. A nežádej ode mne to, o čem vědění nemáš, a nepomínám tě, abys nebyl jedním z pošetilých. No odpověděl, pane můj, utíkám se k tobě, abych se již více netázal na to, o čem vědění nemám. Tak, tady je velice zajímavý apokryfní příběh o čtvrtém Noého synovi. Jo? A je to docela dramatické, vstup do ní, o synáčku, nastup spolu s námi. A on říká, ne, já vyjdu na nejvyšší horu a tam to celý přežiju. Samozřejmě to nepřežil. Narážku na tohle, aniž by ten syn byl zmíněn, byla už v předchozí sůře, myslím, že tak 2 nebo 3 zpátky, když jsme ji četli. A tam byla také pozdější vložka. Jestli si všimnete, z začátku Mohamed prezentuje sebe i ostatní proroky jako ty, kdo se modlí za hříšníky. Aby jim dal poznání a tak dále.
Ale v pozdější době, v medínském období, když opravoval ty sury zpět, tak to celý opravoval. Jo. Protože on už se nemodlil za hříšníky. On to zakázal vysloveně. Proto Abraham, který se modlil za svého nevěřícího otce, politeisto, proto Noé, který se modlil za svého nevěřícího syna, ty najednou to neměli dělat. A najednou on dopisoval do těch sur texty typu a nemodli se za něj, když je takovej. Jo. Dokonce on později vytvořil text, kde Abraham se kaje za to a říká, ne, neměl jsem se modlit za svého otce, když stejně byl ten politeista. Jo, podobné věci. To je velice velký rozdíl mezi tou ranou mekánskou a pozdější medínskou teologií. Mekánské hříšníci stojí za to, abyste se za ně modlili. Medínské, pokud se hříšníci nepokloní, nemodli se, ale usek ním hlavu. Tak. Zkusíme dál? 40. Tak. Tenhle příběh je samozřejmě asi to nejzajímavější, co se v příběhu o Noem nějakým způsobem dozvíme. Jo, je to taková největší invence, kterou Mohamed vytvořil, nebo kterou někde získal, ať už inspirací nebo z jiných spisů. Jinak většina tedy je pouze parafrází toho, co sám zažíval. Mají to být verše 5 a ještě něco. Tak, 5. verš zní. A již před nimi lidé Noema za lháře prohlašovali a po nich i spojenci a každý národ usiloval zmocnit se posla svého a vystupoval proti němu lží, aby pomocí jí pravdu zničil. Však uchvátil jsem je a jaký byl trest můj. Opět vidíme, Mohamed se zde zatím stále v mekánském období prezentuje jako posel Arábie, posel svého národa. V medínském období už je posel celého světa. A spolu s tím to souvisí s celou tou teologií. Už to není najednou prorok, který uteče ze svého města a to město je zničeno přírodní katastrofou. Protože takhle končí každý z těch příběhů skoro. Zvláště ty arabské. Nic se nestalo. Mekka žila v pohodě dál. Musel to být Mohamed, kdo ji změnil. Spolu s tím se změnila v podstatě role a chápání, kdo Mohamed je a proč je odlišný od všech těch ostatních proroků. Tak a pak ještě by tam měl být jeden příběh. No, jdeme dál, tam už by stejně... Jo, jo, no, že se jmenuje věřící a tady je, že tak je známá jako odpouštící. O, to je moc hezké. V češtině se jmenuje skupiny. Je to 40? 40, tady mám sura odpouštící. No, tak to je velice zajímavé, tady se jmenuje skupiny. Tak, podívám se, já se podívám do komentů. Tady je věřící. Tady je věřící, jo? Tak to je zajímavé. Tuto je totiž arabský web, jo? Takže to, co tady mají přeložení arabové, tak to je to, jak oni si to překládají. Aha. Do svýho. Pan Herbek si to přeložil podle sebe, já to zkusím najít. Ono tady určitě bude vzadu vysvětlení, proč tomu tak tady je. Tak koukneme. Věřící. No a k názvu tady není vůbec nic. Al-mu-minuna. Sura 23? Ne. 40. Aha. Počkejte, tak já jsem to našel špatně. Ne, tak tady, počkat. 40. Odpouštějící. Tady to má tedy název odpouštějící. Kouknu tedy. Často je používáno i druhou názvu věřící, který však může vést k záměně s názvem sury 23, který je také věřící. No, to jsme vlastně už četli, tu předchozí. Ve vulgátě začíná touto surou 7 takzvaných havamím, tak jinak 7 sur s počátečními slovy hamím. Lze v nich rozpoznat dvě části, tak. Jo, hamím, to jsou zase ta záhadná písmena, my jsme o nich už mluvili několikrát. Nachází se tedy v některých surách. Tak. 29. Ale to je zajímavé, že stejně tady to nazývají skupiny. Skupiny odpouštějící věřící. 29. Pavouk. Al-Ankabut.
Pamatujete si pavouka, jak jsme ho četli? Jak zázračně pavouk zachránil Mohameda při jeho útěku? Ještě kouknu na konci zase na ten verš, aby jsme zjistili. Verše 13 a 14. Tak. A vyslali jsme již k Noema k lidu jeho a zůstal mezi nimi 1000 let bez 50. A zachvátila je potopa, neboť byli nespravedliví, a zachránili jsme jej a jeho druhy na lodi a učinili jsme jej znamením. Tak, jeho druhy. My bychom to samozřejmě vykládali jako jeho rodinu. Ale islámská mytologie vytváří odlišné verze. Když se podíváte na islámské obrazy Noého, zjistíte, že tam někdy je docela dost lidí. Někdy je ta loď úplně narvaná. Říkáte, jak to může být těch 8 lidí. Opět tu naráží na to předchozího s těma věřícíma. Mohamed to občas měnil. Někdy měl vzít jenom rodinu a někdy měl vzít druhy. Koránská ta tradiční verze, ta tvrdá, tvrdí jenom těch pár lidí. Protože to je prostě tvrdší, jo. Ale mytologie, která má ráda tu bohatost, ta vytváří obrovské množství lidí. Jo, dokonce v tom Ibn Kátirovi jsem čet, že někteří spisovatelé soudí až 40 tisíc lidí, že se zachránilo na té lodi. Jo, teda jak by se tam zase vešli. Ale to jsou takové jako příklady toho, jak tady se operuje s těmi příběhy. Ale vidíte opravdu, že koránský příběh si dost často takhle odporou. Tak, jdeme na další. 42. Děkuji. Tak. 42. Verš 11 jenom. Tak, sura Porada a Šura. A on vám uzákonil jako náboženství to, co kdysi uložil Noému, a to, co jsme vnukli tobě a co jsme uložili Abrahamovi, Mojžíšovi a Ježíšovi. Totiž, dodržujte náboženské úkony a neroštěpujte se ohledně nich. Jo, to je hlavní rozkaz, tady, který údajně Bůh jim dal, jako kdyby to byl jediný rozkaz. Jak nesnesitelné je pro modloslužebníky to, k čemu je vyzýváš. Bůh si k tomu vybírá, koho chce a vede k tomu, kdo kajícně se k němu obrací. Opět, neroštěpujte se. Jo. Mohamed varoval před tím, že jeho vlastní obec projde fitnou, neboli roštěpením. Že dokonce tradiční eschatologie islámská říká, že se musíme roštěpit na 72 skupin a z těch 72, 71 půjdou do pekla, jenom jedna 72 se dostane tedy do ráje. Jo. Na to teda všichni to ostatní, ty teda jdou rovnou jako do pekla někam. Pravděpodobně můžeme hádat, že už v této době narůstaly různé pochyby v Mohamedově táboře. Začaly se různit. A my víme, že samozřejmě Mohamed se snažil všechno sjednotit. Jo, neustále. Zajímavé je, že on to tady říká, začal dodržovat kyblu směrem k Jeruzalému, ale pak udělal přesně on ten rozkol. Jo, najednou se rozštěpil a najednou udělal jinou tradici. Takže Mohamed sám to samozřejmě používal jenom, když se mu to hodilo. Jdeme na další. 10. Tak, 72 až 74. Sura Jonáš. Tak. Tak zatím nechám ho na to. Může, no, je to jedno. Tak. Přednes jim zvěst o Noemovi, když řekl lidu svému, lide můj, jestliže je vám nepříjemný můj pobyt mezi vámi a mé připomínky znamení božích, pak já spoléhám na Boha. Sjednoťte své úmysly i společníky své a kéž vám potom úmysly vaše nespůsobí starosti, pak rozhodněte o mě a nenechte mne čekat. Obrátili se zády, nežádal jsem od vás odměnu žádnou, vždyť odměna je u Boha a ta mi náleží a bylo mi přikázáno, abyste byli jedním z těch, kdož do vůle jeho se odevzdávají. Oni však jej za lháře prohlásili a zachránili jsme jej i ty, kdož s ním na lodi byli. Jo, už to najednou se jenom
Jo? Ti, kdo s ním na lodi byli, už ne přímo rodina, a učinili jsme je nástupcem na zemi a utopili jsme ty, kdož na seznamení zalež prohlašovali a tak dále a tak dále. Ta změna může souviset samozřejmě i s tím, co se dělo v Mohamedově životě. Nezapomeňte, že na začátku Mohamedova života jediný skoro, kdo mu věřil, byla jeho rodina. Ali, jeho synovec, bratranec, jeho manželka, jeho strýc. Jo? Teprve později to byly najednou ti jeho druhové. Ty sociálně nižší samozřejmě nejdřív a pak další. Tady nacházíme opět narážky na to, že už začíná být nesnesitelný v tom třetím mekánském období pobyt Mohameda mezi nimi. Jo? Jestliže mám nepříjemný můj pobyt mezi vámi a mé připomínky, tak sjednoťte své úmysly, společníky a blablabla a pak mi dejte vědět a nenechte mě čekat. Jo? A Mohamed už přemýšlí nad tím, že bude muset odejít z Mekky. Jo? V této době pravděpodobně ještě přemýšlí o Tajfu, v tom městě na jihu, ve kterém, jestli si pamatujete, byla uctívána Al-Lát, ta sluneční bohyně, manželka Aláha. Další? Zkusme. Sedm. Už se chýlíme ke konci, už je teda stejně čas. Tak, sedm. Máme to trošku další. Sura rozpoznání. Verše 57 až 62. A opět, a již kdysi jsme vyslali Noéma k lidu jeho a pravili jim, lidé můj, uctívejte Boha a nemějte žádné božstvo jiné, kromě něho, já se věru pro vás obávám trestu dne strašného. Však velmoži z lidu, opět všimněte si, jak je to strukturováno, protože samozřejmě Mohamed měl problém s těmi svými vůdci, jo? Protože v té době už vládne Abu Lahab, ten, kterému předtím vyhrožoval. Oni mu řekli, my vidíme, že z věru upadl do bludu zjevného. I pravil, lidu můj, já nejsem v bludu. Já poslal jsem pána lidstva veškerého a předávám vám poselství pána svého, udělím vám dobrou radu a vím to, co od Boha přijde a to, co vy nevíte. Jste snad překvapeni, že se k vám dostalo připomenutí od pána vašeho prostřednictvím muže z vás, aby vás varoval a abyste byli bohabojní? Však oni ho za lháře prohlásili, my pak zachránili jsme jej i ty, kdož spolu s ním na lodi byli, zatímco jsme utopili ty, kdož znamení naše za lživá měli a byl to věru lid zaslepený. Jo, v podstatě vidíme, stále se to jenom opakuje, jako kdyby jsme udělali ctrl-c, ctrl-v. Jo, prostě neustále tam skoro žádná změna. Šest. Tak, to je zase jenom jeden verš, můžeme rovnou přeskočit, koukneme, jestli tam něco dalšího. Přicházíme medínské období. Pět? Ne? Tři? To je taky jenom jeden verš. 57. 57. Jeden verš. 4. Jeden verš. 33. Jeden verš. 22. Jeden verš. 66. Jeden verš. A 9. Jeden verš. Tak, přečteme si úplně poslední zmínku tedy, která o Noém je v Koránu. Vidíme, že během medínského období vždycky jenom jeden verš, takže to bude velice typické. A vzpomeňte si taky na Noého, a vzpomeňte si taky na tutoho, jehož blablabla, zalež prohlásili a tak dále, a tak dále. Jo, známe to. Tam už se to prostě v podstatě opravdu jenom a jenom opakuje. Později už to není důležité, že jo? Později už jenom vzpomeňte si, protože už ten příběh znají, už nepotřebují nic vyprávět. Tak. Sura 9 to byla? No. Tak. Zapomněl, jaký to byl verš. 71. Tak. Poslední zmínka. Což se jim nedostalo zprávu o těch, kdož před nimi žili, o lidu Noémově a o Ádovcích a o Támudovcích a o lidu Abrahamově a o obyvatelích Madianu a o městech vyvrácených, k ním všem přišli poslové s důkazy jasnými a Bůh nebyl takový, aby jim ukřivdil, leč oni sami sobě ukřivdili. Tak. Tím jsme přibližně dokončili Noého. Vidíme, že jeho účel byl velice jednoduchý. Noé je nejslavnějším a nejsilnějším příběhem zkázy. Žádného jiného proroka už nepoužívá Mohamed takovým způsobem. Ani nemůže, že jo?
Každý prorok je trošku specifický v něčem, že jo? Adama používá zase v jiných věcech, o tom jako důkaz, že Satan je nepřítel lidstva. Jo? U Mojžíše to bude zase o střetu s faraonem, jo? To je tam hlavní motiv. O hodně víc než nějaký exodus. Jo? To tady sice jako taky, že útěk z toho, ale to není zase tak důležité. U Abraháma to je zase, že jo, to o sémě, o potomcích a tak dál, a hlavně kvůli Izmaelovi, o Kabě. Ale Noé přináší destruktivní příběh. A ten Mohamed potřeboval. Potřeboval tu zkázu, která byla varováním pro všechny. A zvlášť, než budeme brát všechny ty další příběhy, tak zjistíme, že na tom to všechno stálo. Proto dneska jsme měli brát Enocha, my jsme ho nestihli, ale tady jsme měli ty zmínky v obě, které o Enochovi jsou. Jednou Enoch, to je ten Idris, kterýho jsme vynesli na vysoké místo. Jo, to byla zmínka z Bible, že jo? Ve všech tradicích je o tom, že byl na nebe vzat. A potom Idris, který patřil mezi trpělivé. Proč Enocha nepoužil víc? Protože nebyl zajímavý, že jo? Co povídat o Enochovi? V čem by Enoch byl Mohamedovi k něčemu vhodný v podstatě v tom období? Nebyl. Proto taky v Koránu žádnou velkou úlohu nemá. On tedy samozřejmě Enoch i v Bibli nemá žádnou velkou roli. Jo, když tam podíváte, tak ty zmínky o Enochovi jsou asi na 3 řádky. Což souvisí samozřejmě s tím, že byly pravděpodobně vyškrtány. Nehodily se teologicky. Takže tak. Máte nějaké otázky na závěr ještě? Jsme to tak probrali, protože vidíte, že v podstatě se to stále opakuje. Jo. Až na pár výjimečných pasáží, a až to budeme číst u těch dalších proroků, tak už vám z toho bude jako úplně přeskakovat, protože to je vždycky jenom apostly za naše zálháře prohlásili a znamení naše záloži prohlásili a tak dále, tak dále. Žádné otázky asi? Ono není moc na co se ptá. Je to jasný, no. Je to úplně jasný. Zlomili lidi, no, takže tak, byli potopeni, utopeni. A všechny jsme utopili, hlavně všechny. Jo, to je velice důležité. To je tam skoro v každý súře. Tak. Opět, když se podíváte ještě, já to vám tady ukážu. Jenom čtvrtý syn. Jinak, když se podíváte, tady je to rozdělené tady na ta jednotlivá období, tak vidíte, jo, v tom medínském to už jsou všechny jenom jednoveršové zmínky. Nejdelší příběhy jsme nacházeli tady v tutom a tam jich je i nejvíc, to je to druhé mekánské. To je to, kdy se budoval pověst svého vlastního proroka. Jo, v tom období, kdy on potřeboval být prorok, nejvíc mluvil o prorocích. Tak. A takováhle struktura přibližně je tady u všech proroků. Tak jo.